Pojďme až takto. Thank you very much. See you next time. Jak se vám to líbilo? Fakt jo? A co nejvíce vám líbilo? Všechno. Skvělý. A přijedete ještě? Fakt. Máme letní kemp v Písku, tak se můžete podívat na program a můžete když tak dát ještě přihlášku. Máme ta poslední místa, jo? Tak jo, mějte se. Ať se daří. Tady máte popis od našich všech koučů a doufám, že na nás budete vzpomínat dobrým. Jo? Tak jo. Mějte se.